Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já jsem si tady povídala s kočičkama, opravdu tady jsem vyprávěla a natáčela videjka a tak dál. A přišel se na nás podívat pavijánek, když je to chlapeček, který je plachý, který se nenechá od tety pohladit, tak mám radost toho, že se takhle krásně přišel podívat, přišel nás pozdravit. Je to úžasný, i když zpovzdálí, ale je to vždycky jakoby prima, když takhle nějaká ta kočička naváže kontakt a tak dál. Nádherný pavijánek. Má tak jako lehce vynáší přední tlapičku. On ji měl také velmi, velmi poraněnou, když přišel do útulku, polámaný kotníček a to jsou velké záležitosti. Má tam implantátek. Než to rozchodí tu nožičku, tak to chvilinku trvá, ale rentgenové snímky potvrdily, že to je v pořádku, že tam žádné velké záležitosti nejsou. A k řešení a je to prima kluk. Dvakrát jsme řešili reaktivovanou formu toxoplasmózy. Ona to vůbec není sranda řešit něco takového. Takže takovýhle záležitosti jsme řešili a poznali jsme to tak, že pavijánek měl takový, jako by začal mít neurologický potíže, hlavičku trošičku na stranu, to má pořád, není to tak velký už, jak to bylo. A toxoplasmoza je vlastně parazit, který napadá nervovou tkáň. Je to záležitost, kterou kočička, jakoby která kočičkou projde, to těličko jí vyloučí a už vlastně to onemocnění nemá, ale ta informace zůstává v krvičkách a jakmile je těličko oslabené, může se dostat do oslabení, tak v některých případech se vlastně ta toxoplasmoza zreaktivuje a začne prostě to těličko oslabovat a napadat a tak dále. A nějaká velká, velká záležitost, kdy opravdu my se s tím samozřejmě tady u těch úplně ultra nemocných kočiček a oslabených, když přijdou do útulku, setkáváme velice často, protože zrovna tady máme případy, které patří do té nejhorší možné skupiny oslabenečků. Vy se s tím setkáte sporadicky, pokud se s tím setkáte, ale taky je vždycky nutné brát v potaz, že tak to může být, že tam něco takového může dřímat, pokud se dělá nějaké vyšetření, mělo by se dělat se vším všudy. Mějte se krásně, přátelé. Pavijánek vás chtěl pozdravit, říct vám čau, ahoj, mějte se krásně. A tady mám zvědavou měděnku. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.